mladá slečna. Kdekoliv ona může být, hledá se žena nebezpečná. Jsem Sherlock Holmes a Billy the Kid. Hledá se žena, dobrá zpráva, může chtít víc než moje práva. Stále čekám, marná sláva, budu hledat, kde budeš chtít. Raději volná než lidaná, raději žádná než libatná. Jo, tak něco. No to je dobrý, on to by to má zničilo, to bude bude super. To tam taky dáme, ne? Takže na závěr to posypeme. Teda ještě nejdřív to potřebujeme vejce. A potom ten záveň posypeme kvínem, aby to bylo jako esteticky taky hezký. A to ty ruličky. Za ty lehce. Zaky dal kečup, ne? Hledá se žena nebezpečná, ráno líná.